Právě tady v italském Kolalbu se začala psát zlatá éra Martiny Sáblíkové. Po smolném čtvrtém místu na turínské olympiádě si zde dojela v lednu 2007 pro svůj první titul mistryně Evropy. Spanilou jízdou kočárem se Svenem Kramerem. Svenovi po fatální chybě unikla ve Vancouveru zlatá. Za to Martina si právě v Kanadě balí 3 trofeje 1,5 kg vážících cenných kovů.